Dobré ráno. Vítám vás teda u prvního letošního všestranostního vlogu. Doufám, že jste se na ně těšili, aspoň trošku jako já. Tak, dneska je teda pátek, je 14. srpna. A my dneska teda odjíždíme do Rosnice. Odjíždíme tak brzo ráno, aby jsme zabrali nejlepší místa, měli na všechno čas. Půjdeme se ještě projít, vykoupat někam. Takže vyjíždíme právě ráno, ještě aby jsme netáhli koně vlakem v těch vedrech. No a teď jsme teda naházeli všechno do auta, nějak tak jsme si pobalili už včera. Já jdu teď pro Boničku do výběhu. Za chvilku přijde market a pojedem. A nebude řídit koně, teda koně, kdo bude řídit. Já a Lucka budeme řídit koně, ale vlak s koňma nebude řídit market. Ale má premiéru právě Lucka Řezáč. Máte čerstvě papíry, tak si rovnou udělá premiérku. Takže držte palce, ať tam dojedem. Ale se těší vždycky. A Bona. Co tady děláš zase, ty vole, ty pancla? Bono! Já jsem to viděla, jak po něm kňofa. Vidíš kamionu. Kamion. Jsme tady. Hledáme vhodné místo. No. Tam zaparkujeme, aby se nám dobře spinkalo. To byly zprávy na Evropě 5, teď už má slovo Pavel Cejnár. Kurva, kurva, kurva. Jak to má? 10 aut, oni nejsou vedle sebe? Jo, jsou. Jo, no je to vlastně. Náš obývák. Ježiš, tady já jsem bod. Já mám cest i tady pomožky. Jsme si tady ve Varech udělali návštěvu do Jana Horst. Museli jsme to tady prozkoumat. A mají to tady obrovský a nádherný, jako fakt úplně velký výběr. Takže doporučujeme. 100%, jestli pojedete přes Vary a jezdíte na koních, což asi jezdí většina lidí, co to sleduje, tohle run. Ty bude Roni? Oh. Roni vodička. Roni. Roni vodička. Honem do vodičky. Ne, vem. Takže report. Jako já jsem převlíkala pornografii, ale když máš podprsenku. No a jezdíš v ní. Lucko, v tomhle tom seš v celém záběru na tom tréninku, jak jsme jeli. Tak si tady v tom stála celou dobu. Pornografie. Já vás neomlouvám, přece ne. Tak mi podepíšeš souhlas. Dávám tomu 11 bodů z 10, jak to čouhá. Na co? A co jako? Velký špatný. Takže report. Přijeli jsme, jeli jsme na oběd, jeli jsme se vykoupat a to je vlastně všechno, co jsme dneska udělali.
Pak jsme jeli do Mekáče, nedali nám karamel, dal jsem rasliny. Teď se slíkáš a víš, že natáčím. Dneska vlastně jeden úplně na hovno. Takže dneska zatím nic moc. No a za chvilku jdeme jezdit, tak doufám, že nebude pokračovat den na hovno. Jo, jdem zaplatit, no, tak to ještě trochu na hovno bude. Cože? A jinak jsme zabydlení, krásně. Že nemusíme. Hodin smradí. Bude 9:15. 8:42. A řekli jsme si, že za 3 minuty vstáváme, nesmíme to porušit. Ale já mám výmluvu. Já, jako je docela zima, já nemám dlouhý kalhoty, já mám jenom kraťasy, takže ještě chvíli. Líze, prosím vás, jela na 3 dny na závody a vzala si sebou jenom 2 kraťasy a 2 tílka. Ona čekala vedra, no. No, takže ještě máme chviličku čas a musíme ho naplno využít. Takže dobré ráno. Dobré ráno. Holky se tady ještě válej v posteli. My už teda s Lucou máme vykydáno, nakrmený koně, jo, ještě s Lízou, no, samozřejmě. Vykydáno, nakrmený koně a nevím ani, co bude dál. Já se půjdu asi s Boničkou projít a volenžovat jí tady na louku, ať se rozhejbe. Pak se budeme nasnídat a nějak kolem 12. půjdeme jezdit a před jednou nám začínají drezurní úlohy. Takže máme úplně celý dopoledne nádherně si všechno stihnout udělat, takže to je úplná pohodička, protože někdo tady jezdí od 8. A hlavně ty lidi, jo, mimochodem ty lidi, co jezdí od 8, tak přijeli až dneska. Takže úplně jsem, jak to stihli. Tak a to musel být příklidnější stáje, ne? Nevím, to jsou tyhle, to jsou od Adély, že ona jsem teď nevezla ty koně. No ale tyhle vleky, ty tu byly už včera. Jo? Ty tu byly už včera, oni jsou v té vedlejší stáji. Jo, aha. Protože ten asi eventing, to tam mají levnější. Ten eventing tým a ten Karlštý, co tam je. A ty kouty nad Destou. No. Ty vleky. Tak ty tu byly už včera. Kouty nad Destou mi kazily výhled na Oprácko. Se jdeme projít. Ať kobylka nestojí celý den v boxe, protože je zvyklá být celý den ve výběhu. Teď jsme ji nejednou šoupli do boxu. Tak, ať se nejvíc chodí. Nějak tady trošku polonžuju, aspoň trošku, ať se hejbe. A pak se půjdu konečně nasnídat. Taky. Dnes jako první čeká drezura a odpoledne parkour, tak se pustili do zaplétání. Líza, zamávej. Ty vole, Lízo, jak jsi to udělala? A kočička jako vždy maskote.
jaké jsou tvoje pocity po první bezomylové drezuře? Dobrý. Dobrý, můžu jezdit drezury, už si to budu třeba pamatovat. Já jsem to tak promyšlela dopředu, co mám teda vlastně, abych tomu zase neudělala. Ale... A myslíš, že má doma pec a zapíká si to doma sama? Ne, to někde byla, to by se nezvládlo mě tak pěkný. A třeba má dobrý lak. Ještě druhý pecíček. Počkej. Holky mají za sebou první soutěž drezuru, Týna první omyl, no, ale Luca jela bez omylu, takže vlastně je to docela úspěšný. Uvidíme, co řeknou holky. Budou prostě hezké fotečky ode mě. No tak to nevím, tak ale první soutěž za námi a holky obě dojeli, to je hlavní. Tak. A taky nám můžete hodit follow na Instagram. Tak, my se připravujeme na parkour. Lucka si dala šlofíka. No to jsem si nedala. Nestihla jsem si to? Ne, jsem aha. No tak nikdo si nedal šlofíka. Ale Líza si dala šlofíka. To jste viděli. To uvidíte. Ne, nebo už jste viděli. Ne, jo. Jsem dovnitř, protože já jsem no. A jdeme na parkour. Držte palce. Ten po té pece, a tady to chodilo. No každý rok vám všechny překážky názorně natočíme. Jak se překonávají? No to ne, jenom jak vypadají. To uvidíte až zítra. Takže náš prostřední skok číslo 1. Dvojka, tady prostřední. Takový oxírek. Skoky. Tři se skoky 3, 4, 5. Skok číslo 7. Skok číslo 7. Ale je taky lepší, kdyby jsme... Skok číslo 8. Dobře, pojďte, skok číslo 9. Skok číslo 10. Skok číslo 11. Skok číslo 12. Skok číslo 13. Skok číslo 14. Skok číslo 15 a cíl. Dobré ránko všem. Uprostřed přibližně bys měla mít osobu, která má být na videu. A kdyby to bylo moc daleko, tak to klidně malinko přibližně, ale to se ne úplně, aby to nebylo úplně. Přesně tak. Nestrkáš takhle prsty, jo? Hlídáš si, aby takhle prstíček, ani třeba aby roh prstičku takhle nezakrýval, jo? A potom chvíličku počkáš třeba po tom skoku a potom, aby to bylo jako radši o pár vteřin delší než kratší, to video vypneš stisknutím tohoto tlačítka. A tady nahoře vidíš, jak dlouho už to běží, jo? A Rýsek tady má konkurenci.
druhé, Kalininová Kristýna, Sorbona, Top Horses.